Aha. Jsme v Kostě na letišti. Letíme do Benátek. Tady je Natálka. Čekáme, až nás posadí do letadla. Doufáme, že budeme mít okýnko a že mě nechytne uši. A ještě, že dostaneme čokoládu. A teče jí krev z prstů. Kde jsme? Mageře. Mageře. Je nám vedro. Jakože vedro, no. Jdeme na jídlo. Nebolej záda, bolej mě nohy. Ahoj, já jsem Tonda, za kamerou je Naty a dneska jsme se podívali do Benátek. Pojďte se podívat k nám domů. Prosím, vražte dál. Pojď tady vedro. Čekej. Tak co neutevřu. Jo, já jsem to... Buongiorno. Jo. No. Buongiorno. Fakt hezký, tady to začíná být hezký, mně se to tady začíná líbit. Mají tady hezký stromy. Mají tady hezký stromy. Začínají mě bolet stehy, ale to zvládneme. Tady se nacházíme. Ahoj. Prošli jsme, kolika? Nevím kolika. Šli jsme. To je jedno, prostě to tady je fakt hezký, chápete? Ty vlogy musíme dělat všechno zajímavý. Víc konstruktivní, viď? Tohle nikoho nezajímá. Tak počkej, ještě jednou. Čau, já jsem Tonda a tohle je další epizoda. Kurva. Epizoda seriálu, série Tonda a Naty v Benátkách. Takže. Co to bylo originální název, ty vole? Jak můžete vidět, je tady spousta turistů. Ano, jedí všude lidi a mají tu dobrý kafe. Far, nejlepší kafe jsme měli ráno na snídani. Zajímavost v Benátkách, to jsou tyto uličky. Uliční gambleři a tak dále. Náš cíl v Benátkách je přežít samozřejmě, zatím to jde. Ale pizza. Pustá, co? A hraju dobře. Já chci dát pizzu. Jako fakt? Čujeme, dal jsem si pizzu. Taste test. Jak to říká, mi bien. Čau. My jste nevěděli, v Anglii mají jenom 12 hodin denně v Benátkách, takže můžete kouknout. Mají 24. Víte? Jsou inovativní. Hlásíme se z... Ahoj. Jo, to má být vlastně zajímavý. Tak znova. Jsme tu, je to tady, koukejte. To je ono, svatý Marek. Jdem dovnitř. Prošli jsme úplně absolutně celý Benátky. Teď čekáme na autobus, který nás vezme zpátky do kempu. Máme nákup. Byli jsme v Koopu, nakoupili jsme všechno, co takovej pořádnej Trip potřebuje. Pořádnej prostě tramp v Benátkách potřebuje. A koukej, jak to vypadá na tom telefonu. No jo. A teďka pojedeme autobusem a budeme se koukat na západ. Okrašování bloků. Ahoj na ty. No tohle teda pěkně hnusí vypadá jako ty vole fucking nápol. Dobré ráno ve spolek. Takže vydali jsme se na cestu do divočiny. Můžete vidět, kde bydlíme. Je to tady opravdu krásné. A čeká nás teda druhá část Benátek. Což je? Dneska to bude takový delší trošku. Dneska... Můžeme zaplay outdoor. A dojdeme zase v bazilice svatého Marka. Ale tentokrát Půjdeme dovnitř. Jsme byli tady. Tak dostali jsme se, tyjo. Ztratili jsme se, nekoukej na ty lidi, vůbec se. Ztratili jsme se. Jsme tady v nějaký uličce a nikdo kolem tady není. Tak běž? Nejúžší ulička. Ne. A tady prostě nemůže nikdo bydlet snad? Ne, ty vole. Tak jo. Tak můžeme zpátky. Jsme tu. Jdeme dovnitř. Pojď. Jo. Pocity. Je to obří. Tak ráda bych vám jenom jako shrnula, jak funguje náš trip. Antonín přesně ví, kam jdeme a co děláme. Já se prostě nechávám vést.
zkoumat, co budeme. Jdeme. A teď někam jdeme. A bude tam kámen, na který když si šáhneme, tak už budeme navždy do sebe zamilovaný. Takže si musíme rozmyslet, jestli chceme. Takže jo. Chceme? Nevím, necháme to na osudu, ne? Já jsem srdce, Antonín ne. Tady. Já si srandu, já se na jsem nové. Tady je. Jo, aha. Jak se tváří? Co to znamená, když si na něj šáhnu? Podle místní tradice vydrží zamilovaným, kteří se srdce společně dotknou, jejich vzájemná láska navždy. No tak jako... Teď si... To nejde o to, že jo, že spolu budeme navždy. Jde o to, že to teď... Já jsem si na to šel. Buongiorno, senioritas, nebo tak nějak. Jdeme na vlak, jedem do Verony. Pěkně hnusně dneska. Je takový jako nataženo, noha, hnusně, člověku se z toho chce spát. Nestrácíme naděje, energii a jdeme. Máme totiž. Hele. A jdeme plně očekávání na nádraží a pojedeme do Verony. Čau, jsme ve Veroně. Jdem na jídlo, na kavčo, na ty něco dělá. Jdem se podívat tam, kde Romeo zbalil Julii. Čau, na ty málem umřela na silnici. Tak klasicky jsem přicházel Tamhle na silnici prostě. Nějaký kostel, nebo co to je? Kam jde? Já nevím, kam jdeme výtonat jenom. Bylo hnusně hezky, byla nám zima, je nám vedro. Musíme někde koupit pečivo, protože máme... Dobrý. A jsme tu na balkon, o kterém se mluví ve všech knihách od Shakespearea. Když to baby odvařenej. Julie. Teda balkon. Julie je tamhle. Všichni sahají na kozy. Na ty se mě zeptala. Ty si taky sáhnu na kozy a jakože. Tak jo. Tak jsem si sáhnu na kozy. Jdeme dál. Já bych se zeptal na ty, kam jdeme. Ale ona to sama neví, takže... Ano. Je to hustý. A nějak hodně lidí zase. Tady jsme wafle. A jdeme někam. Dobrý den. Dej se. Já mám kapučo, teda takhle, kapučo. Jdeme. Ale že tady mám špatný vlogy, jo? Numero duo. A tady v Itálii. Buongiorno. Tak, správně. Tě nenaučil za ty 4 dny, nebo? No říkám, že jdeme domů. Ty potřebuje ASAP na kafe. Ale on prostě on byl taky zpomalený záběr. To pohyboval slow motionu, nebo jako doslova. Víte proč? Protože já jsem neměl co uklízet už. Konec. Máme tady pro vás rady do Benátek. První věc. Propočítejte si, kolik vás bude stát doprava. Další věc, nevěřte číslům na autobusech a tramvaji. Pokud jede jeden den autobus na jedno místo, druhý den nemusí jet na stejné místo, jo? Do baziliky svatého Marka to top. Můžete si koupit za 6 € rezervaci, anebo počkat frontu a mít to zadarmo. Hodně drahý vlaky, jakože 10 € prostě za jednu jízdu. Když budete chtít, tak je to celkem za levno.